den, vítejte u zpráv televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Oprava mostu generála Petna pokračuje. Plzeň je nejkvalitnější pro život. Nový předseda OHK chce sloučení. Oprava části mostu generála Petna už je týden ve třetí fázi první etapy. A právě ta je zatím nejnáročnější, co se týká bezpečnosti dělníků, ale i řidičů. Doprava byla svedena do pravé části mostu a jízdní pruhy jsou užší. Po domluvě s policií tady byla snížena rychlost jízdy na 30 km v hodině. Ovšem tu většina řidičů zatím nedodržuje. Zúžené jízdní pruhy a omezená rychlost jízdy na 30 km v hodině, na kterou si řidiči dosud nezvykli. Na obou stranách jízdních pruhů pracují dělníci. Tak vypadá most generála Petna v Plzni ve třetí fázi první etapy jeho celkové opravy. Došlo k odbourání betonové desky stávající, bude vybetonovaná nová betonová deska, na ní se provede izolace, bude zbudovaná nová tramvajová trať, odvodnění, doděláme přeložky inženýrských sítí a bude zbudovaná nová asfaltová komunikace. To, co nás teďka trochu trápí a v rámci čeho bych moc rád apeloval na řidiče, je, aby dodržovali tu omezenou rychlost na 30 km v hodině, protože tím, že máme pracoviště v současné fázi rozděleno vlastně na polovinu, je třeba brát z důvodu bezpečnosti větší ohled na ty dělníky na té stavbě. Za nerespektování třicítky už někteří řidiči zaplatili pokuty. Na mostu bylo instalováno úsekové měření, které je informuje, jakou rychlostí právě jedou. Rychlost tady ale měří i policisté. V tomto smyslu jsme domluveni i s policií, že bude docházet častějším měřením rychlosti, takže ještě jednou moc prosím, řidiče, ať to dodržují. V sázce jsou totiž životy dělníků, kteří musí přes silnici přenášet materiál a mnohdy pracují na hraně jízdního pruhu. Tahle ta třetí fáze by měla být zhruba do konce listopadu hotová. Tak dlouho budou dopravní omezení na mostě z centra na Lochotín trvat. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Třetí plzeňský obvod už má jasno, jak by mohla v budoucnu vypadat lokalita okolí křižovatky ulic Americká Sirková. Nechal totiž připravit studii, jak ji využít. Součástí studie je i podchod u Malého Teska, kde bývala kdysi obchodní pasáž. S rekonstrukcí mostů v Mikulášské ulici byl podchod uzavřen a opustili ho všichni obchodníci. Jeho prostory obsadili dělníci, kteří si tady udělali zázemí. Podchod bude zrekonstruován. Třetí obvod v úterý představil studii na jeho využití. My pro vás na toto téma chystáme reportáž. 42letý muž, který v noci na neděli brutálním způsobem zabil ve stanu svého spolubydlícího, skončil ve vazbě. V úterý ho tam poslal městský soud v Plzni. Událost se stala v ulici na Roudné, kde muž svého spolubydlícího zabil mačetou. Za tomu hrozí 18 let vězení. Plzeň získala mezi 13 krajskými městy první místo v oblasti hodnocení kvality života ve městě. Hodnoceno bylo celkem 50 ukazatelů. Nejlépe si Plzeň vede v oblasti financí a podnikatelského života. Hodnotily se například i dlouhodobá nezaměstnanost, počet trestných činů na 1000 obyvatel nebo počet lékařů a lůžek na 1000 obyvatel. Město Plzeň intenzivně pracuje na tom, aby se stalo takzvaným smart city, tedy chytrým městem, které maximálně využije technologie k tomu, aby usnadnilo život svým obyvatelům a návštěvníkům. Do ulic města se vypravila kolegyně Jana Flachsová a ptala se lidí, zda vědí, co to vůbec smart city je. V předkladu vím, ale nevím, co to znamená konkrétně. Ne, nevím. Plzeň je chytrý město, je tu plno chytrých lidí. Ne? nevím, vysoká vyspělost. Technologie, prosklené město. Určitě bude v tom městě spoustu jako třeba ukazatelů, nějaký infocentra a takovýhle. Nevím, no, co to znamená jako nový termín. Ježiš, tak nevím, no, asi, já nevím, prostě lidi, kteří to dobře vedou, ne? Smart City to je aplikace nových moderních technologií do běžného života lidí plzeňských. Plzni, kdekoliv jinde. Nevíme, nemám tušení vůbec. To bude něco s počítačem, nějaký obchod, ne? Internetový nebo něco takového, ne? Ne? Nevím. Nějaký projekt je to, ale nevím přesně co. Ne, to neznám. Ani nevím, jako, co se mi představí. Představí se mi nějaké jako inteligentní město.
MHD, placení kartou a tak, takovéhle věci. Trošku usnadnění toho života pro ty občany. Navazující doprava, věci, které dávají smysl, sdílení aut a podobné věci. Nový předseda okresní hospodářské komory Plzeňsko-Otar Rubner si myslí, že by se měly všechny hospodářské komory v kraji sloučit, aby vznikla silná organizace, která bude pro každého respektovaným partnerem. Jak to dopadne, zatím ale není jisté. Podle jeho předchůdců už tady jedno sloučení komor proběhlo, ale nevydrželo dlouho. V Plzeňském kraji jsou v současné době 4 hospodářské komory. Plzeňsko, Plzeňich, Klatovy a Domažlice. Lidově řečeno, každá z nich kope na svém hřišti bez ohledu na ostatní. To by se mohlo změnit. Mám pocit, že v Plzeňském kraji je tato práce hospodářských komor roztříštěná. A já si myslím, že je třeba pokusit se najít společné mosty, společné zájmy s tím, že bychom některé hospodářské komory, pokud budou chtít, mohli pospojit. Aby se krajská hospodářská komora stala silným partnerem pro vyjednávání s úřady, podniky, městy, ale i státem, tak jako se to povedlo před časem v Jihočeském kraji. A mým cílem je vytvořit krajskou hospodářskou komoru, jednu velkou, silnou hospodářskou komoru, která bude hájit, ale opravdu bude hájit ne zájmy jednotlivců, ale zájmy všech členů. Součástí vlastně letošního shromáždění delegátů a usnesení, kde byl i zvolen pan Rubner a nové vedení, bylo, že okresní hospodářské komory Plzeňsko, Plzeňi, Klatovy a Domažlice by se do konce tohoto roku měly spojit do nového jednoho silného subjektu. Něco podobného už se v Plzeňském kraji odehrálo v době po roce 2000, kdy proudily do regionu z Prahy peníze na podporu podnikání. Tehdy se hospodářské komory spojily, protože Praha odmítala jednat s malými celky. Takže tady vytvořili krajskou hospodářskou komoru, nicméně poté, co peníze z Prahy přestaly plynout, tak zase z té krajské hospodářské komory vystoupili. A některé vlastně tu ekonomiku neustály, takže se spojili následně do regionální hospodářské komory. Některé dodnes fungují a mají tu pozici těch okresních komor. Vedle chystaného slučování hospodářských komor má nový předseda ještě jednu vizi. Chtěl by změnit orientaci našich podnikatelů na východní státy a Čínu. Já osobně mám zájem nebo chci orientovat činnost hospodářské komory směrem k partnerským zemím, partnerským městům a k partnerství Plzeňského kraje, to znamená Německo, Francie, Belgie, a já si myslím, že to je ten správný směr, kam bychom měli otočit naše kormidlo. Změna orientace a slučování hospodářských komor budou pravděpodobně tématem další valné hromady OHK Plzeňsko, která se má uskutečnit 11. září. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Lidé, kteří žijí v Plzni, jsou odlišní od lidí, kteří žijí v hlavním městě nebo na vesnici. V čem spatřují samotní Plzeňané odlišnost, to pro vás v ulicích města zjišťovala kolegyně Jana Flachsová. Možná, že teďko je tady míň bezpečno než v ostatních městech. Teďko hodně se řeší tady ta situace s těma cizincema a ta zvýšená kriminalita tady vůbec. Typujeme syndromem toho menšího města, takové větší vesnice spíš? Nevím, já jsem původně z jiného města, nepřipadá mi to úplně jiný. Plzeň je plná akcí, lidé se tu nenudí. Není přijdu nějak jako plzeňáci odlišný od ostatních lidí. Tak možná je tady trošku jiný slang, ale jinak jako myslím, že je to stejný. Pražané a individua, která se vyskytují v Praze, jak se liší. To je pravda, tam lidé chodí jako odvážněji oblečení, s odvážnějšími outfity v Praze než v Plzni. To je fakt, to Plzeň je v tomhle asi taková usedlejší trochu. Já jsem z Karlových Varů a mě ty Plzeňáci přijdou stejně jako u nás. Co se týče mluvy, mají jinou mluvu, to všichni známe. Tady je typická mluva například tuto, to v jiných krajích třeba neříkají. Nebo Plzeň žije i v noci, na rozdíl od ostatních měst, tady se najde zábava vždycky. To už je ode mě vše. Vy ale od obrazovek rozhodně neodcházejte. Na řadě je pořád Náš kraj. Já se těším příště na viděnou.